vyhrálo za sezónu bez tradičního zahrádkářského plesu. Ten pro letošní rok připadl na sobotu 28. ledna 2017. Český zahrádkářský svaz tento ples pořádá již od roku 1982, a to pravidelně každým rokem. Když to tedy spočítáme, zjistíme, že oslavil takové půlkulatiny. Proběhl totiž již 35. ročník. Dodržujeme prakticky zase takový tradiční scénář, i když dneska jsme udělali trošičku výjimku, že přetančení jsme nedali na začátek, ale až na 9. hodinu, protože v 8 hodin ještě sál byl poloprázdný. Majoretky ze základní umělecké školy Anny Marie Buxton však rozhodně nebyly to jediné, na co se mohli příchozí těšit. Po celý večer jim totiž k tanci a poslechu hrála skupina Sirius, jejíž repertoár obsahuje velké množství známých skladeb. No a to stále není všechno. Na pořádném plese nesmí chybět pořádná tombola. Tombolu máme velice pestrou a když to spočítáme, tak na každého účastníka plesu připadají dvě ceny. A pestrá je tím, že využíváme teda laskavosti místních podnikatelů, protože právě toho důvodu, že ples je tradiční, tak i máme své tradiční sponzory. Kromě různých výstav, kterých se zahrádkáři během roku pravidelně zúčastňují, mají samozřejmě starost i s vlastní zahrádkou. Letošní úroda však bohužel nikoho moc nepotěšila. Ani jsme nepořádali v loňském roce zahrádkářskou výstavu, protože nebylo prakticky co mnoho vystavovat. Doufejme, že letošní rok bude lepší. Probíhající zima zatím tomu nasvědčuje. A nedělá zahrádkářům spíše problém takto tuhá zima? Nám jako zahrádkářům určitě ne. Problém to dělá silničář. My jsme rádi, že nachumelilo, protože sněhová pokrývka, čím je silnější, tím je pro zahrady lepší. Protože pod sněhem je půda pěkně v klidu a všechny takové ty potřebné reakce zimní tam v klidu probíhají. Takže nás to těší, že jasně. Tak doufejme, že letošní léto přinese úrodu o něco lepší. Pro televizi je S. Eliška Vodičková.